Předložte jim ho stručně, aby si ho přečetli, jasně, aby ho ocenili, malebně, aby si ho zapamatovali a především přesně, aby se řídili jeho světlem. Pulitzerova cena, založena v roce 1917 nadací Josepha Pulitzera, je oceněním výjimečných úspěchů v žurnalistice, literatuře a umění. Mezi její nejuznávanější kategorie patří Breaking News Photography a Future Photography, které oslavují mimořádnou práci fotožurnalistů, kteří se obratně pohybují na pomezí vyprávění příběhů a vizuálního umění. Každá fotografie, která získala toto prestižní ocenění, vypráví jedinečný příběh. Od nefalšovaného pocitu jednotlivců, kteří se potýkají s nepřízní osudu, až po radost z historických okamžiků, které formovaly národy. Tyto snímky jsou důkazem síly vizuálního vyprávění, které překonává jazykové bariéry a zprostředkovává univerzální jazyk lidských prožitků. Ponořte se s náma do příběhů, které se skrývají za těmito Pulitzerovou cenou oceněnými fotografiemi, kde každý snímek nese příběh, který je třeba vidět a procítit. Já jsem Hires a tohle jsou silné fotografie, které získaly Pulitzerovu cenu. Na snímku jsou dva elektrikáři, Randall Champion a Jay Thompson, kteří jsou zavěšeni na sloupu elektrického vedení. Prováděli běžnou údržbu vedení, když se Randall omylem dotkl jednoho z drátů. Tělem mu prošel výboj o napětí 4000 V a zastavilo se mu srdce. Pro srovnání, při popravě na elektrickém křesle se používá napětí kolem 2000 V. Randallovo tělo bez života viselo na postroji. Jeho parťák Jay však nestrácel hlavu, uvědomoval si, že každá vteřina je drahá a začal mu přímo na sloupu dávat umělé dýchání a masáž srdce, dokud nenahmatal alespoň slabý puls. Teprve potom odepnul svému partnerovi pojistku, přehodil si ho přes rameno a spustil se na zem. Když dorazili záchranáři, které mezitím zavolal fotograf Rocco Morabito, který byl náhodou na místě, Champion už ležel na zemi při vědomí. Nejenže byl díky Thompsonovi zachráněn, ale žil dalších 35 let a zemřel až v roce 2003 ve věku 64 let. Thompson žije dodnes. Snímek byl pořízen 6. září 1965. Vojenská základna americké námořní pěchoty v jihovietnamském pobřežním městě Quy Nhon byla pod neustálým útokem odstřelovačů Vietkongu, kteří se skrývali v okolních vesnicích. Američtí vojáci tedy zahájili vyčišťovací operaci Piranha. Aby zajistili perimetr kolem námořní základny, procházeli mariňáci vesnicemi a zatýkali podezřelé osoby, zatímco evakuovali vesničany. Americké letectvo rovněž bombardovalo vesnice ze vzduchu a útočilo na pozice odstřelovačů Vietkongu. Jednou z evakuovaných osob byla i matka s dětmi na snímku, která se brodí řekou, aby unikla americkému bombardování. Jakmile snímek Kyochiho Sawady ten rok vyhrál, vyhledal rodinu na fotografii a předal jim polovinu výhry. Snímek zachycuje klíčový okamžik 23. února 1945 během bitvy o Iwo Jimu, kdy americká námořní pěchota vstyčila americkou vlajku na vrcholu Mount Suribachi na ostrově Iwo Jima v Japonsku. Bitva byla významným konfliktem druhé světové války v Pacifiku. Cílem bylo dobýt ostrov kvůli jeho strategickému významu při poskytování základny pro letecké operace. Ikonický snímek zachycuje šestici mariňáků vstyčujících americkou vlajku na pozadí jasné oblohy. Vstyčení vlajky symbolizovalo americkou vytrvalost a odhodlání uprostřed náročných válečných okolností. Kompozice fotografie zachycuje pocit jednoty a úspěchu mariňáků. Snímek byl hojně publikován v novinách a časopisech po celých Spojených státech. Rychle se stal symbolem amerického hrdinství a oběti. Měl hluboký ohlas u americké veřejnosti a v kritické fázi války podpořil morálku. V letech následujících po druhé světové válce bylo vstyčování vlajky na Iwo Jimě nadále uznáváno a oslavováno. Stala se symbolem vlastenectví a národní hrdosti. O trvalém odkazu obrazu svědčí jeho výskyt v různých podobách, například na sochách, památnicích a poštovních známkách. Je důležité poznamenat, že fotografie zachycuje druhé vstyčení vlajky na Mount Suribachi. První vlajka, původně vstyčena o několik hodin dříve, byla kvůli lepší viditelnosti nahrazena větší. Fotografie Joea Rosenthala zachytila tento druhý, výraznější okamžik vstyčení vlajky.
Ráno 2. dubna 1954 ležel John Gaut na pláži u svého domu v Hermosa Beach, když uslyšel souseda křičet, že se něco děje. Gaunt instinktivně popadl svůj fotoaparát a spěchal k vyděšenému páru, který se k sobě tiskl. Na břehu před vysokým burácejícím vlnobytím stál mladý pár. Jejich zmatené a zbyselé pohyby Gauntovi naznačovaly, že někoho hledají, a vyfotil je. Poté se od nich dozvěděl, že jen chvíli předtím si na břehu hrál jejich 19-měsíční syn Michael. Z ničeho nic přišla velká vlna a smetla sebou dítě z Mělčiny. Navzdory snaze rodičů proplavat vlnami, ho moře odnášelo dál a dál. Později během dne bylo jeho tělo nalezeno na pláži vzdálené asi kilometr. Tento působivý snímek zachycuje srdcervoucí okamžik během korejské války, konfliktu, který zasáhl korejský poloostrov a ovlivnil nespočet životů. Max Desvor, americký fotoreportér, dokumentoval bouřlivé události korejské války pro agenturu Associated Press. Tato fotografie zachycuje skupinu uprchlíků, kteří se pohybují po válkou zničeném mostě v Koreji. Most byl částečně zničen ustupujícími jihokorejskými jednotkami, aby zpomalil postup severokorejských vojsk. Dopad fotografie byl okamžitý a hmatatelný. Živě vyjadřuje zoufalství a odhodlání uprchlíků, kteří prchají před konfliktem a hledají bezpečí na druhé straně poškozeného mostu. Scéna je dojemným obrazem lidských obětí války, vykořeněných rodin, rozvrácených životů a zničených komunit. Snímek slouží jako drsná připomínka těžkého údělu civilistů, kteří se ocitli v křížové palbě ozbrojeného konfliktu. Bill Crouch se rozhodl navštívit leteckou show na letišti v Oaklandu v Kalifornii spolu s dalšími 60 tisíci diváky. Pilot Chet Derby prováděl svůj kaskadérský kousek v dvouplošníku a bombardér B-29 měl proletět jeho kouřovou stopou, ale přiletěl příliš brzy a málem došlo ke katastrofální srážce. Snímek zachycuje jejich těsné vyhnutí. Fotografie byla pořízena 17. března 1973 na letecké základně Travis v Kalifornii v USA. Zachycuje srdcerivné shledání podplukovníka Roberta Styrma, bývalého válečného zajace, a jeho rodiny. Když Styrm vystupuje z letadla, jeho dcera Lori k němu běží s otevřenou náručí. Upřímné emoce zachycené na fotografii odrážejí nevyřčené příběhy nesčetných rodin postižených válkou. Fotografie Sala Vedera hluboce rezonovala u veřejnosti a vysloužila si uznání za svůj emocionální dopad. Symbolizuje radost, úlevu a lidské pouto, které se mohou objevit uprostřed těžkostí konfliktu. Frank Noel, reportér z agentury Associated Press, onemocněl malárií po měsících a měsících natáčení reportáží z druhé světové války, včetně sledování britského ústupu džunglí. Agentura ho chtěla mít v Kalkatě, ale po japonském útoku v lednu 1942 uvízl v Singapuru. Aby unikl japonské invazi do Singapuru, zaplatil si cestu na britské nákladní lodi směřující do Rangoonu. Ale 270 mil před cílem zasáhlo jejich loď torpédo a ze 77 cestujících na palubě jich přežilo 27 a Noel byl jedním z nich. 3 dny byl unášen Indickým oceánem, když jeho záchranný člun narazil na další. Na této fotografii je jeden z dalších přeživších, indický námořník, který prosí o vodu. Něco, co všichni během celého utrpení zoufale potřebovali. Fotografie byla zveřejněna poté, co byl jeho záchranný člun o 2 dny později zachráněn. Omaira Sanchezová byla 13-letá dívka, která uvízla v troskách svého domu, když vybuchla sopka Nevado del Ruiz v Kolumbii v roce 1985 a vyvolala smrtící sesuv bahna známý jako Lahar. Omaira byla přimáčknutá pod zřícenou zdí a troskami, přičemž spodní část jejího těla byla ponořena do vody a betonu. Záchranné práce na její vyproštění byly stíženy obtížnými podmínkami způsobenými erupcí sopky. Navzdory úsilí záchranářů a celosvětové pozornosti, kterou její situace vyvolala, zůstala Omaira uvězněna několik dní, trpěla extrémními bolestmi a nakonec zemřela. Její osud a snaha o její záchranu se staly symbolem lidských obětí, přírodních katastrof a problémů, kterým čelí komunity a pracovníci v krizových situacích.
Dorothea Langová, proslulá dokumentární fotografka, pořídila tuto fotografii při práci pro vládní agenturu Farm Security Administration, která měla za úkol dokumentovat dopady velké hospodářské krize na venkovské komunity. Na fotografii z roku 1936 je Florence Owens Thompsonová, 32letá matka sedmi dětí, která žila v provizorním táboře pro zemědělské dělníky v Kalifornii. Její dvě nejmladší děti se k ní tisknou a její pohled je upřen do dálky. Strohost snímků a opotřebovaný vzhled Thompsonové a jejich dětí vystihují zoufalství a nejistotu, s nimiž se potýkalo mnoho rodin v době velké hospodářské krize. Snímek se stal symbolickým obrazem dobových bojů a slouží jako symbol odolnosti a problémů chudoby. Emocionální ohlas snímku a silný příběh, který se za ním skrývá, vyvolal pozornost veřejnosti a podporu úsilí o pomoc. Ovlivnil také politické diskuze o sociálních a ekonomických reformách a osvětlil potřebu vládních zásahů při řešení následků krize. Snímek je dodnes oslavován jako typický příklad schopnosti dokumentární fotografie zprostředkovat skutečnou lidskou zkušenost. Symbolizuje sílu jednotlivců, kteří čelí nepřízní osudu, a sílu vizuálního vyprávění, jež může formovat veřejné mínění a ovlivňovat změny.